dej mi tu žákovskou. A dej mi nějak to rozumně vysvětlit. Já se vám to snažím vysvětlit. Snažíš se mi to vysvětlit? Vy mě vůbec nenechám. Nenechám a víš proč? Protože do mých hodin se ani o těch tvých pět minut nechodí pozdě. Ale přišla jsem a jsem tady. Jsi tady? No, ještě že tak. Hrozné tady s tebou. Tak já myslím, že takhle určitě ne. Pojďme ale do opravy začít. Náš tým se jmenuje Sini Zuna BFK a jsme ze základní školy Manezila v Otrokovicích. Moje jméno je Simona, jim je 14 let a ráda kreslím. Já se jmenuji Nikol, jim je 13 let a ráda kreslím a cvičím si. Já se jmenuji Zuzana, mám ráda tvorbu. Možná se ptáte, proč tu jsme, ale my víme, proč tu jste vy. Domníváme se, že vás velmi zajímá náš názor na téma, jak neučit ve škole. A na začátek si něco řekneme o tom, jak by se podle nás nemělo učit ve škole. Každý určitě zná, že když se málo procvičuje, tak jsou špatné výsledky a celkově se nedaří. To platí nejen ve škole, ale i v zaměstnání a v osobním životě. Žákům ve škole se také rozhodně nelíbí, když učitel nebo kdokoliv jiný na ně zvyšuje hlas. Časté zvyšování hlasu může učitelům zničit hlasivky a potom je to také těžké. No a teď si řekneme něco o nucení žáků. Schválně zvedněte ruku ten, koho už učitel nutil do toho, co nechce a nebo mu není příjemné. Další téma jsou přepadáky, ty určitě nikdo nemá rád. Ale kdeže, každý má rád přepadové testy. Zase. Ty tady pár jich dáme, takové dvouminutové, každý se učil. Si vemte. Jak jste zareagovali vy, když se vám právě teď rozdali testy? Domníváme se, že vám to nebylo vůbec příjemné. Já si myslím, že to příjemné bylo, však každý se učí ze dne na den, z hodiny na hodinu. Pokud nevíte skupiny, tak je to od okna. A, B, A, B. No tak já myslím, že teď se hodíme do pohody a přijdeme k tomu příjemnějšímu a to je, jak by se podle nás mělo učit. Určitě nám dáte za pravdu, že k moderní technologii máme rozhodně blíž než k zdlouhavému psaní do sešitu. Díky našemu učiteli fyziky, který je tu s námi, máme možnost používat v hodinách elektronické sešity. Je to velmi jednoduché. Do hodin si přineseme tablet, notebook či jiné elektronické zařízení, ty si potom vytáhneme a používáme stejně tak jako ostatní sešit. Máme v něm nachystaný zápis, doplňujeme si tam obrázky, různé myšlenkové mapy a můžeme si tam vytvořit různé prezentace. Díky panu učiteli také jezdíme na spoustu exkurzí, které nás samozřejmě baví a jsou i naučné jak v hodinách, tak i ve výuce. Projekty? Tak, takzvané učení hrou jsou pro nás, tedy pro žáky, projekty. Letos se na naší škole uskutečnil projekt zvaný Vesmírná Maneska, který jsme tak trochu s naší skupinou Zapálení pro vědu a panem učitelem organizovali. No a byl to projekt zaměřený na vesmírné téma. Do tohoto projektu jsme zapojili celou školu, od prvňáčku až po deváťáky. Každé třídě jsme připravili projekt, který zpracovali dvojazyčně. Velmi důležitá je ve škole samostatná práce, při které můžeme zjistit, co nám jde i co nám nejde. Je to příležitost, při které můžeme vyjádřit vlastní názor a říct ho všem ostatním, a nikdo nám to nebrání. Opakem samostatné práce je týmovka. Zde na těchto fotkách můžete vidět, jak probíhala příprava, tedy týmová práce, této prezentace. A musíme se vám tak trochu přiznat, dalo nám to opravdu hodně zabrat. Určitě si všimnete, že na fotkách nejsme jenom my, ale je tam i naše kamarádka, spolužačka, která to taky s náma. Ona nám velmi pomáhala, říkala nám, co bychom měli změnit, jenom bohužel to teď nemůže prezentovat s námi. A ať je to, jak je to, platí naše heslo. Učit se. A nakonec takové srovnání. Jistě, při učení používáte internet. Nebo také chodíte do knihovny, že ano? Zde se liší názory rodičů a nás. Mně se na internetu líbí například to, že ho mám pořád sebou a nemusím běhat do knihovny. Internet je sice fajn, ale kniha má své kouzlo. Přece jen, když používáme encyklopedie, zajdeme si do knihovny, tak našich prací bude něco jiného, než když všechno skopírujeme z Wikipedie. Já jsem
Všichni dostanou jedničku. Ano, neopisuj. Že ten, kde si nenechá prostě nechat takovou tu, takové ty narážky od těch žáků.